Ještě jednou bychom tedy rádi představili naše hosty. Je to Eva Kleinová, zpěvačka, hlasová pedagožka. Hezké ráno ještě jednou. Taky Ladislav Špaček, odborník na etiketu. Dobré ráno. Ano. A Robert Štolba, hudební skladatel. Dobré ráno. Vám hezké ráno. Co vás čekalo dohromady? Tak ono to, se to nabízí, když máme... Etiketa. Etiketa. Víš, se člověk dívá kolem sebe, že třeba ty děti, že nějak v tom pokulhávají a hráte cestu, jak je v tom trošku více zdokonalit? Tak tu cestu vlastně hledají lidé po celé dějiny. Zkuste uhádnout, kdo napsal tento citát. Dnešní mládež je naprosto nevychovaná. Děti nevstanou, když vstoupí dospělí. Lidi mluví s plnými ústy, neumějí pozdravit. To napsal Aristoteles, 300 let před naším letopočtem. Takže vlastně celé dějiny řešíme ten generační problém, že naše děti se nám zdají nevychované. Můj tatínek si o mě myslel, že jsem nevychovaný, samozřejmě, já si to tež myslím o svém synovi. Takže se mu to vymklo, tatínkovi, co? Ale dopadlo to nakonec dobře. Takže samozřejmě něco je v tom, taková ta generační pověra. Ale máme pravdu, když hovoříme o tom, že dnešní doba, ta uvolněnost a zejména ta osobní svoboda, že vede k jakémusi pocitu, že neexistují žádné hranice, žádné limity, žádný řád. A tady jsme u toho klíče, jak to řešit. Mm-hmm. A my jsme právě přemýšleli, jak dětem co nejlepší a nejzábavnější formou přinést pravidla slušného chování. A šlo nám vlastně úplně přirozené, protože ve školách děti strašně rádi zpívají. Tak propojit etiketu s hudbou a napsat pro ně vlastně dílo, které by propojilo pravidla slušného chování, zpívání, tanec a třeba i činohru. A je to tak, že kdyby jim někdo to vtloukal do hlavy na nějaké hodině, tak je to nebaví a přemýšlejí se nad něčím jiným, kdežto když se to přirozeně dá do té hudby, tak oni si z toho více odnesou. To bylo to nejlepší. Děti nelze učit etiketu tak jako dospělé, že si před sebou posadím 20 manažerů. Tam dám ty příbory. Příbor držíme s prstním držením a kravatu si uvazujeme. To by ty děti utekly po 10 minutách. Děti potřebují vnout. Takže proto je to naprosto nejpraktičtější metoda, jak to dělat. Hlavně mám takový pocit, že když dětem řeknu, pojďme zpívat, a pojďme ale také se, je to všechno v pořádku. Jo. Pojďme ale také těm lidem dát najevo, že etiketě rozumíme. Takže oni vlastně velmi přirozeně začnou vnímat, že ta hudba, kterou oni zpívají, musí oni sami ovládat i tu etiketu. Na tom je vyšší. Co k tomu autor hudby? Ještě jsme dopustili ke slovu. V zásadě tak určitě autor souhlasí, že s tím myšlenkami, to je jasný, jinak by se do toho nešel. Tak jde o to vlastně prezentovat těm dětem vlastně, řekněme, zpěvné melodie podpořené vlastně barevnou harmonií vlastně až z oblasti jazzu. Aby se to dobře zpívalo. Barevně rytmicky, aby to vlastně bylo pro ně i za zajímavý z tohohle hlediska. Ta hudba musí být chytlavá. Přesně tak. Aby ty děti si to prospívovaly i ve volném čase. A celkem jednoduchá. Jednoduché harmonie, jednoduchá melodie. My tomu říkáme hitovky do síťovky. To spíš jako jednodušší, řekněme, zpěvné linky, o co se stará Eva a já se snažím vždycky tam propašovat nějaké, řekněme, jako složitější harmonie, ale přesto to nevadí. Aby to bylo muzikantské. Eva textuje. Mluvíme jako, tak děti tady čekají. Jo, necháme je zaspívat. No jasně, počkáme si na mikrofon. Já všechno. Já bych šel do toho, ne, a pak to dojedeme. Dobře, ano, a pak si ještě o tom budeme povídat, to je pravda. Můj kolega má věc pravdu. Takže pojďte, nastupte si, jak máte být, rozprostřete se děti, solisti mají tady mikrofony. 1, 2. Máte to nacvičený, že ho zkoušeli jste už, tak pojďme. Možná ten mikrofon ještě jim tam dej, jako na počkej, to vystrám ten mikrofon. Ten musí být vždycky vepředu, mikrofon nevzadu. To je taková tradice. Dobrý. Pojďme. Fedro. Louží, chci dají ti tu nejlepší cest. Fajn vědět, kde život jen zkouší. Fajn vědět, kdy snaží se tě vést. Po blátě, když prodej zase louží, chci dají ti tu nejlepší cest.
Mami, co zas potřebuješ, proč mě voláš? Nechci kouřit na paprice ani žádný guláš. Neříkej tuli tuli, nejsem žádný děcko. Nech si svoje připomínky sám zvládnu všecko. Stejně jako ráno, svačinou mi bálíš, že úkoly si dopisuju, oči na mě bálíš. Mami, pochop, já nechci jako ty se honit. Radši půjdu odpoledne pěkný kluky lovit. 5 minut, ty život jen zkouší, 5 minut, nesnaží se tě vést po blátě, když prdej zase louží, přidají ti tu nejlepší cest. 5 minut, ty život jen zkouší, 5 minut, nesnaží se tě vést po blátě, když prdej zase louží, přidají ti tu nejlepší cest. Přestaň mě už bolí bába, takže podej ruku. Fakt ti nikdy nepřijmu tu žádost na Facebooku. Na holky deptej se, to dobrý téma není. Ještě ty jsi dospělý a ty mě ženíš. Nedám je otázky, víš, se na ně povím. Škola dobrý, zdravý, žádný, ano, všechno umím. Mami, chápej, svět okolo se mění. To, co bylo za vás, už dneska prostě není. Fajn vědek, ty život jen zkouší. Fajn vědek, nesnaží se tě vést po vládě, když prdej zase louží. Chci najít ti tu nejlepší cest. Jo, hezky. Výborný, posaďte se u nás. Tak vy s tím nějak kočujete po školách? Plánem je dobít MTV. No, už jste dobili. Ne. My to máme postavené tak, že děti ta muzika musí hlavně bavit. A když je bude bavit, tak ji budou zpívat a budou to chtít vlastně ukazovat i ostatním. A jít příkladem i ostatním. A to je právě, chtěla bych říct jenom, že ty texty, které mají vtip, ty děti si okamžitě zapamatují. A nejenom o textech je i ten muzikál, i ta naše hudba, ale o tom, že my jsme zakomponovali do těch písniček i artikulační cvičení. Aha. I intonační cvičení. A to ty děti samozřejmě neví, je to tak jako podstačené, ale koriguje to i mluvu třeba u prvňáčků. Tam mají písničku, kterou vlastně napravujeme jejich chybnou artikulaci. Ale hlavně spousta pravidel etikety o tom, jak se chováme doma, v rodině, jak se chováme ke starším, jak se chováme na ulici, jak se chováme ve škole, jak se chováme k odlišným dětem, k handicapovaným a podobně. To, čemu se teďka módně říká inkluze. Mm-hmm. Takže ta celá scéna, celý ten muzikál, ta hra vede děti k tomu, aby si osvojovali nenápadně, takže si toho ani nevšimnou, aby si osvojovali pravidla etikety. A to je samozřejmě důvod, proč jsem se stal patronem celého toho projektu a proč vlastně se zabývám tím, jak vzdělávat děti v etiketě už od toho raného věku. Ty jsi chtěla moji knihu? A, to je pravda. Ano, protože začal jsem psát knihy pro malé děti, nebo jsem si uvědomoval, že ti velcí ti to potřebují samozřejmě, ale předělávat je obtížnější, než k tomu vychovávat už od malička. A proto jsem šťastný, že existuje tak, řekněme, široká fronta lidí, kteří mají zájem se pustit do toho a začít pracovat s dětmi. Mm-hmm. My vám děkujeme a držíme palce, ať se dostane tahle ta parta do co nejširšího povědomí. Děkujeme za návštěvu.